Zdravičko dámy a pánové, já jsem Filpos a vítám vás u další videa z hry Herce Fanou 4 z modu Milé Rundon za Rusko. No a v minulé epizodě jsme teda úspěšně zlepšovali ekonomiku, na čemž pracujeme dál, teď budeme mít ekonomický boom dokonce, takže super. Vyděláváme slušný prachy, máme už i nějaký investice, no a v tomhle se to teď bude pokračovat. A zároveň už tady po tomhle s tom asi začneme budovat teda Novorusko, což bude dost zajímavý a dost složitý. Takže na to jsem fakt zvědavý, jak mi to půjde. Jako opravdu hodně zvědavý, no jako. Uvidíme, jak mi to půjde. Jasně, no a já teď přemýšlím, nemáme třeba tady nějaký nový vybavení, jsem třeba nezapomněl na něco. Asi ne, ale vidím, že tady se nám podařila nová věc, ano, doktrína, ale já už bych se soustředil na věci z roku 2005, že už by to asi nemuselo být špatný. To tak vypadá, dle mého. Takže na to se taky zaměříme. No a až vznikne Novorusko, taky musíme začít extrémně podporovat, ale extrémně, jinak prohrajeme i gatě. To je asi jasné. Dobré. Tady máme krásně naše investice. Krásně nám to roste ty finance. Teď budeme mít teda ekonomický boom, počkej, roste nám to, jo, 64 roste. Somálsko kapitulovalo. Tak, nyní Novorusko. Vidíme, že ta Ukrajina ani není úplně připravena na válku. Takže když budeme dostatečně zásobovat Novorusko, tak by mohli vyhrát na ty své původní velikosti, nebo původní, na ty své nové velikosti, což znamená takhle. Pro nás je to hodně důležité, aby zvítězili. Já tam budu do toho opravdu investovat, počkat, já to rovnou asi připravím. My vyměníme velitele. To bude taky dost důležitá věc, vyměnit toho velitele. Tak, máme Novorusko nyní. První, co uděláme, tak je jasné asi věc. Musíme pokračovat v ekonomice. To je teď dost důležité, takže takhle. Tady máme nové divize, takže tady uděláme taky jednu novou změnu, ale zatím to necháme, jinak je to všechno v pořádku. Tady, teda ne, tady takhle úplně ne. My chceme udělat... Kde je máme? To jsou oni. Tady tak. No mě fascinuje, že oni nás zvou do války proti Novoruskou, který je s náma doslova. Novorusko je doslova s náma, oni nás zvou do tady té války. Tak to je dobrý vtípek. No a my se teda zaměříme teď na to, aby jsme jim byli schopni vyslat nějakou posilu, ideálně co nejrychleji. Tam zatím, jo, můžeme tam vyslat teda vojska naše. Což znamená tohle, počkat, já se jenom podívám, jestli je tam, jo, je tam tank, dobrý, všechno je v pořádku. Vyšleme tam teda urychleně naše vojska. Takhle a... Tady toto bude dost důležitý. 10 000 zbraní do začátku, minimálně. Oni mají teď výhodu, krátkou výhodu. 1000 zbraní, teda 1000 podpůrného vybavení. 500 tady těch obrněných aut. 500 tady těchto aut. Teď do toho investuju opravdu hodně, ale já doufám, že to vyplatí. Tady to klidně tisícovku. 300 tady tohle. Dělostřelstva. 800 RPGček. Tvé si hned padnou, tak mě jebne, ale 100 tady těch. Protiletadlový budou dost důležitý. Dáme jim naše nejmodernější. Dáme jim jich 800. Jim to brzo dorazí, protože máme kousek od hranic. To je další věc důležitá zmínit. Tisícovku tady těch. To jsou nejmodernější, které máme dokonce už. Tanky, další důležitá věc. Zbavíme se těch zastaralých, 466. 466. 238 tady těch. To už sice nejsou ty nejzastaralější, ale proč ne? 238. 257 lehkých. 7 tisíc tady dělostřelectva.
Zase nějakého protiletadlovýho. Tady dám aspoň 300. Mám jim dát něco toho, a to asi ne. Tak, a teď, jestli se to nepovede, tak jsem tam utratil spoustu vybavení úplně k ničemu. A ne, odmítáme je podpořit teď. Já mám teď svojich stran totiž dost. Jak vidím, tak oni se snaží, jo, jen já nevím, jestli to nedělají trošku moc agresivně, měli by se zbavit tady těch. Já tam za chvilku bych měl dorazit moje vojska, by tam měli za chvilku, nebo jedna divize, to je úžasné, absolutně. No, to je taky nepříjemný tady, já jich je potřeba zbavit se co nejrychleji tady těch, potom tady v podstatě začít tlačit taky dál, výborně, mám je tu. A nyní. Tady tak, jak vidím, tak jim se docela daří dobře. Tyhle mi se fakt daří. Tak s naším vybavením komu by se nedařilo. Počkej, já z toho hodně zpomalím, toto je moc velký chaos na mě. Tyhle oni prohráli tu válku. Ukrajinci to fakt prohráli. Tak to jsem neviděl. Já jim potřebuji brát ty divize. To je asi jasné. Ježíš Maria, tady ty hovadiny mě taky serou furt. Já potřebuji bojovat tady. A někdo by to. Oni se rozjeli moc rychle, mám takový pocit. Tady tak to uděláme. Jenže se mi nepovede, protože je tam řeka zase. Hej, ale tam v Rusku oni nehrajou úplně chytře. Aha, to jsou special divize, tak to nemá moc asi šancí. Přemýšlím, oni vůbec ale nehrajou chytře, se mi tak zdá. Jako tady s tou jednou divizí ani nemůžu nějak moc taktizovat, to je na tom to nejhorší. Doufám, že jim to vybavení co nejrychleji přijde, jinak jsme v prdeli jak Baťa s dřevákama. Protože oni musí hlídat vlastní území, co to je za hovadinu zase? Nebo to mají ti... To je chaos. Potřebujeme vytlačit z Luhansku. Kde mají Donbas vůbec? Jako město hlavní. Já nevidím Donbas. A Luhansk se mi nepodaří, jak vidím. Rychle sem. Ne, sem. A oni třeba vůbec nepomůžou, to mě taky fascinuje. On chtěl utíct do řítě. Přemýšlím. Teď je budou zkoušet, no a já se teď stopnu, jestli jim třeba nemůžu poslat další posily. Prej ne. Prej ne. Já to spustím, ale já jim moc nevěřím totiž těm novorasícům. Jenom by mě zajímalo, jestli kdy můžu udělat tady tohle, protože tohle, to je za dlouho strašně. A to je právě, když jsme se zbavili společně tady tohle, tak kdybych teď měl víc ty vizí, ty vado, tak bych byl schopný tady vyhrát úplně všechno. Oni se nechají vzít Doněnsk, to jsou idioti. Počkej, není to vlastně dobře, že to udělali teď tady tohle z toho? A oni si chcou nechat vzít Doněnsk, to jsou fakt troubové. Sakra mě zajímalo, odkud se zásobujou. Já mám pocit, že oni by potřebovali další vybavení. Jako už teď to je chaos jako prase. Ano, oni by zjevně potřebovali víc vybavení, takže já zkusím. Aha, já jim posílám ještě to vybavení. Tak dobré, pro jim ještě to vybavení posílám. Jen oni strašně plítvají vším, oni vůbec nehrajou strategicky. A mám nepojízdné tanky, jak si mám velice pomalu pojízdné tanky. Výborně. Tak tady ta končí.
Povedlo se, teď jsem. Teď se zbavit tady těch a jsme za vodou. Je potřeba, aby zpátky získali Luhansk. Sakra, první... No to je jedno. Tady tak to udělejte. Sakry, mě vytlačili. Už jsem operoval moc dlouho. To jsou troubové PS zaútočili. Stačí, když tady tánsta ještě chvilku vydrží a já už je asi zničím. Yes! No, ale jako tady se úplně nechali zničit, idioti. Jak můžou tak dobře se držet, to nechápu. Počkej, máme tady nové tohle. Přemýšlím kam dál, to by se mi hodilo docela, první dáme tohle. Jo, a jdu se investovat zase. Musíme nainvestovat někomu. Angola. To je takový přívětivý stát. Který nemá do čeho... Kde nemám do čeho investovat, to je super. Tak ještě tady bychom mohli zkusit, co to je vůbec za stát, netuším. Nambie. Ať oni moje investice vůbec nepotřebujou, tady ti taky ne. Já chci investovat, já nejradši investuju do těch, právě do těch civilek. Ty se vyplácí nejvíc, dle mého. I těm státům, že ano. Ještě mám nějaké ty finance. Tak a právě jsem to investoval. Došlo jim už dost těch mých vybavení. Já to nepoznám z nějakého důvodu, já bych to možná viděl tady, ne? Já nevím, kolik jim toho došlo, co to je za hovadinu zase. To je super. Já tady úplně nechápu, jak můžou ještě existovat, jak můžou fungovat. Hlavně potřeba, aby teď tady ti se udrželi, protože oni za chvilku Ukrajinci zahájí velký útok. A já ten Luhansk potřebuji dobít předtím, než padne ta jejich obrana. Což ustupují úplně všude, takže super. Tady jim nepomůže nikdo. Ale ten Luhansk by mohl pomoct, protože možná mají problémy, ale s manpowerem spíš, ne? Tak to je v prdeli. To by jim ale mohlo vysypat zase. To by jim mohlo vysypat, ale to je problém, že to ani ono se to nepočítá, jako že bych to bylo jejich. Toto jo a toto ne, to nechápu taky. Tady ten, to je v podstatě nevyhratelný. To nemají šanci. Jenom by mě zajímalo detaily. No furt mají nulu, no to je jasné. A Ukrajinci mají kolik? Oni nemají tolik jednotek zase ti Ukrajinci. Počkat, co se děje. Problém. Sakra. Takže co tady máme? Buď. Tady to je blbý, no moc myslí 6%, dáme to nacionalistům. Počkat, stop. No a jsem v prdeli. Ne, nejsem, dobré. Ale to mi teda moc nepřidalo, tady ten útok. Já prostě nejsem schopný sformovat nějaký útok hlavně. Jsem neútočit! Tady tak. Se zaspustil do mě tady ti... Já prostě těma tankama nemůžu nic udělat, protože mám jenom jeden. Jinak bych prostě byl schopný fungovat, jenže já nemůžu udělat sám obklíčení. Tady nemůžu udělat vůbec nic, já bych jim strašně rád pomohl, kdybych měl dva tanky, tak jeden pošlu sem. A možná s tím i něco udělám, no tady by to šlo. Jeden, dva, boom, zničeno.
Takhle si nějak nemůžu pomoct. Pořádně, efektivně. Kolik jim už došlo toho vybavení, by mě ještě zajímalo. Já nevím, asi nic to jak vypadá. Jo, ha, jim už došlo všechno. Oni mají asi málo, já jim pošlu 10 000 zbraní. Ale oni vlastně nemají problém s výbavou, oni mají problém s tím, že nemají manpower. A ten jim já nějak neposkytnu, že ano. Ten jim já nějak neposkytnu. Není to dobré. To trošku zpomalím, abych věděl co a jak. To je škoda, že si nemůžeme založit alianci rovnou. Ale jo, držijou se asi trochu, jo. Snažijou se držet, to se jim musí nechat. Jen teď mají moc dobrý území. No já nemůžu jakkoliv obklíčit, ani dál nebudu moct. To je ten zásadní problém. Jinak se držijou obstojně. Dobré, naštval jsem se. Zkusím odlehčit tady. Oni nic nedělají. To je taky fajn. Přemýšlím, jestli tohle se nějak vyplatí. No nevyplatí, jak potřebovali byli. No, teď jsem už trošku někde jinde ovšem. Jenže to taky ničemu nebude. Já bych jim potřeboval pomaličku ničit ty jednotky, jenže já nemůžu tím jedním tankem. Já jsem mohl poslat druhej. Hovno, hovno, hovno. Ještě jednoho se můžu poslat. No jistě. Dám druhej tank. Jenže ty tanky nejsou vycvičený vůbec. Já mám ty tanky, jo, aha. No a teď jsem zase zmatený, kde mám ty tanky? Ale jo, nějací tu jsou docela funkční, tak tady tohle. Dáme do zvláštní té úplně, tak. No to úplně ne. To by mi neschválil, ale tu jednu by mohli, proč? Však jenom jedna tam je. Jo, já už tam mám, asi mám tu jednu z tubere, ne? Aha, já můžu poslat jenom jednu, jako dohromady. Mě to kazí, jo, úplně. No a tady to se mi nepovede, to je moc efektivní, tady ta jejich divize. No a je to v prdeli zase. A ještě k tomu se zase dostáváme do chaosu totálního. Tady ta plánuje do přístavu, tím pádem se zachrání. Hej, ale já nevím, no, mně nepřipadají jako moc chytří. Dobré, takticky a trošku jinak. No, ale nic se zase úplně to není, typu, že neutečou, že? Oni se nechají teď kapitulovat, idioti. Já jdu do Luhansku. Doněck. Blbečci. Jsem to nestihl zachránit prostě. Tak tady jsem jako neměl šanci, upřímně. To se nedá vyhrát přece za ten Doněck. Jako možná, kdybych za to hrál já, ale oni nemají manpower, oni nemají nic. Jak se k něco můžou vyhrát. A ještě jsou strašně agresivní. Kdyby nebyli tak agresivní, tak by to šlo vyhrát. No, kdybych tam mohl poslat dvě blbý divize. Dvě blbý divize by stačilo na vítězství. Tak takhle jsme se teda vůbec nikam neposunuli. To je super. To je ale super. Takže Ukrajina zůstane Ukrajincům. Já tam asi nebudu moc rovnou rozjet další, že? Pro ně problémy. Asi ne, že? Kurník. To dopadlo blbě.
Takhle jste dopadl, ale to se nedá. To se doslova nedá, doslova jsme se drželi asi, já nevím, 100 dnů maximálně. Chvílečku. Já čas tady pokračovat. Snažil jsem se jim pomoct, jako pár divizí jsem jim úplně zničil, takže tak, až zase tak hrozný to nebylo asi. Jen jsem čekal, že jim tam teda budu moct poslat více divizí, no, na pomoc. Toto mé očekávání se nestalo. Dobře, a tady trošku změníme tohle, to mám na to podle mě dost věcí. Takže boom, boom, jinak. Boom. Boom, tak. Doufám, že mi toho nezmizí moc. A mělo by to být v klidu. Tady jak vidím, mi dojížděl nějaký ty investice v poslední době, který jsem udělal. To je moc dobře. Jen se mi stejně zdá, že mi padají ty finance. A můžu investovat sebe víc. Tohle se mi teda trošku naštvalo. To mělo být vítězství. Jenže to by se nedalo tohle. To jako ze začátku to vypadalo dobře. Oni jsou strašně agresivní. Kdyby nebyli tak agresivní, drželi jsme pozice a to mě byl dvě divize. Dvě blbý divize. Jedna divize mě dělila od vítězství. Tady v tom si myslím, protože bych byl o dost efektněji schopnej tam něco dělat. Takhle to fakt nešlo. Což je teda škoda, no. Tak bych mohl podniknout kybernetické útoky, to teď nemám v plánu. To je mi k ničemu. Podpoříme Putina. To já už jsme na 60, jsme na 60 skoro. Byli jsme na 57 nebo nějak tak. No a já přemýšlím, že bych asi zase zvětšoval armádu pomaličku. Finance by na to měly být rozhodně. A tanky, na ty už nejsou finance, jo. Je tam, když používáme tady ty, teď bych to vyměnil za tanky, to by mohlo fungovat, ne? No, to bude fungovat hned. Proč vždycky na mě vrhnou v jednu chvíli? Dobré, to bude fungovat hned. Tady dáme robotiku ještě lepší. A zde taky budeme pokračovat. Jak to vypadá se stavbou továren? Špatně, jdem strašně pomaličku nahoru. Teď se mi to povedlo, sakryž, zabrat ten Doněck. Ojojojo, cože, stagnace? A teď jsme šli do prdele, jak vidím. Šli jsme do háje. A moje ekonomika se s tou bude zmáhat. Ne, není to tak strašný, asi dojeli investice, nebo co? Jsem čekal ten efekt, že bude horší. Dobře, dám investovat do Jižní Ameriky. Tady se to většinou, třeba tady se to by se to mohlo vyplatit, ne? Tak ne. Ne, ne. On nikdo nechce ode mě stavět civilky. Noha, tak vy vůbec nechcete. Tak já jdu investovat tady do Brazílie, ta vypadá, že bude ráda. Co? Tak si polipte. Takovou pěknou investici jste mohli mít. Co jim je najednou všem? Proč nechcou mít nic s Ruskem? No tak jsem radši ne, to by dopadlo blbě. No Myanmar to je taky díra. Thajsko. Tam není do čeho investovat. Tady ti by měli být dost daleko, ti by naše investice neměly být zvědavý. Ale už máme tohle, tady možná měl lepší doktrínu, tak by mi to šlo líp, ale se mě o tom pochybuju.
Dáme tohle. A že bychom investovali do Mexika. Dobře, najdu si nějakou zemi v Africe, to tak vidím. Tady tu třeba. Ne. Nechci, aby vstupovali do mý aliance, nebo do mý aliance, ale já bych asi měl brát, že? To by se mi docela hodilo. A, výborně. Dobře, já už budu investovat do všeho. 46, proč ne? Tak, spouštíme a jedeme. Tak, Sudán je po válce. Ano, moje Novorusko mě mrzí. No a ty tady máme tuhle tu možnost. Zkusit můžeme, o tom žádná. Zkusit rozhodně můžeme, ale oni je budou krýt spojenci a spol. NATO a spol prostě bude krýt. Což nechtěl bych se dostat teď v tuhle tu chvíli do takové války. To až za ně, to až za chvilku. To až za chvilku, klidně. Že budou krýt hned. Jsou i v EU rovnou, jo, tak to mají upgrade. Tak uvidíme. Ne, v NATO nejsou, v NATO nejsou, uvidíme, co to udělá. Možná se nás budou bát spojenci, teda NATO. A na to bych asi nespolíhal. Že by se nás měli bát. Ale aspoň, že teď už produkuju další divize. Docela ve slušném počtu. Já doufám, že to bude fungovat tak nějak. Já už tady mám 4 ty Kirovy. Fajn. To je velice fajn. To je škoda, že já nemůžu napadnout tu Ukrajinu. Dobré, vstupte. Tak, zase kybernetické útoky, to je klasika. Protože kde máme problémy s zásobováním. Ale ty jsou malé. Ty mě to tak nevadili. Zatím je nikdo nekreje. Vypadá to, že máme šanci je zničit. Oni zase chcou po nás peníze všichni. Arménie, a tak Arménii podpoříme. S těma jsme za dobře proti Turkům. Čekaj, tady i Karabach, jo? Náhorní. Náhorní Karabach. Mě zajímá, jestli je tady kolem toho... Zajímalo by mě, jestli je tady kolem toho i nějaký event, jako. Když už tady je ten Náhorní Karabach. Co tady? Jasně, lepší počítače. Proč ne? Proč ne? To se vždycky hodí. Taky proč ne? Takže dáme teď trošku upgrady pěchotě. A zabereme si ideálně celý Pobaltí. Jen tady blbý, že já nebudu mít Bělorusko a Rusko. Počkej, co? Co dělají? Že by mě chtěli napadnout? To bych byl rád. Srandovní. Oni chcou zpátky Krym. Za jak dlouho to mají hotový? To by bylo docela nepříjemné, když jsme se tady utkali s nimi jako... No mě teď nejsem připraven, dorytě. A já budu schopný potom rychle vyslat tady ty divize jinam. Doufám, že se nic nestane hroznýho. Tak.
Výborně. Oni furt to zkouší, jo, tak to se radši vrátíme zpátky do obranných pozic. To by nemuselo pro nás dopadnout úplně vesele. Nebo proti Ukrajině asi to zvládnem, ale známe to. Radši zůstanu zakempenej. Na nějakou dobu teď přestaneme tady otravovat západ. A budeme si hledět svýho. Proč ne, továrny by se hodily. Moje. Jo, tanky bych měl asi taky přesunout. Ty tanky přesunu sem. Ale já nevím, jako oni sice chcou zpátky. Oni chcou sice zpátky Krym, ale nevím, jako, jak to udělají, když mají tak málo armády. Oni jsou hodně vyčerpaní. Po válce Bělorusové nemají peníze. Všichni budou dotovat furt. Oni teď jsou docela vyčerpaní po té válce s Novoruskem. Takže by neměli být ohrožení úplně. Měli jsme projít jako nůž máslem, když tak. Kdyby se opravdu stalo něco vážného. Jak to tady vůbec funguje, jenom ať vím. Takže fakt chcou to vyzkoušet, jo? Krym je můj, máte smůlu. Neměli jste mi ho dávat. Počká, co, a kde to je tady tohle? To je taky dost důležitá otázka. Kde se to vzalo tady ten fokus? To nikde nevidím totiž. Já to tady prostě nikde teď nevidím. Najednou z ničeho nic. Klasika. No, že by to bylo tady někde. No, teď to tady nikde nevidím najednou, zajímavé. To je tady důležité, co oni chcou jet za politiku. Jestli chcou jet třeba tady tohle, co to by se nám hodilo. My to teda samozřejmě odmítli. Krym je náš, navždy. Počkej, tady ne, tam se dají stavět doky. Tady taky ne, tady se dají taky stavět doky. Tak, dobrý. Jak vím, tak Ukrajinci si na nic netroufli, což je moc dobře. A my se můžeme teď soustředit na Pobaltí. My se můžeme soustředit dál na Pobaltí. To nám by se hodilo, když jsme to takhle správně spojili, ten Kaliningrad. Samozřejmě oni tady budou dělat trošku problémy, ale toho já se tolik nebojím. Jinak jak to tady vypadá s tím cvičením, tak to bude fajn. Fajn. Tady za chvilku budeme mít zase více vojenských továren. Já až udělám více tady těch civilek, tak začnu samozřejmě budovat i vojenský. 108 jo, už mám továren. Kolik mají takový Němci jako ekonomika Evropy největší? No možná i světa. Ty vole, tě mají o dost víc. Na ně nemám, bohužel. Čekat, už se mi prej udělali tady výborně. Tady budu krýt těma tankama. Budu krýt Ukrajinu radši. To asi nechám takhle, ať si to dělá furt dokola. Na těch pětal už nebudu mít, jak vidím. To chce main battle tank? Jo, tam to chce main battle tank. Jinak. Vylepší se to trošku, jo.
Dobré, to nevadí, že tam ti tam nešli, to mě je docela jedno. Tak, nyní... To chci udělat tohle. Jen já se tady nechci dostat do války s NATO úplně moc rychle. Tady to mám ještě hodně zadarmo. Ale uvidí se co dále. Jen mě štve, že si nemůžu zabrat to Bělorusko, že to není moc dobře udělaný jako. Že člověk může jet jenom jednu část, jako kdyby. To mě docela štve. Jak můžu jet diktátora? Fajn, tak pojedem diktátora. Možná nám to umožní napadat ostatní státy o něco lépe, uvidíme. Že už nebudeme demokracie. Jinak tady na to jsem úplně zapomněl, jak jsme vlastně tady na tom, 52. Jo, dobré, furt, držíme se docela dobře. Na to, že zvětšujeme armádu, úplně armáda žere peníze samozřejmě, tak jsme na to furt docela dobře. Už mám 68 divizí, na tom asi budu nejlépe, ne, ze všech. To ti Němci, to jsou hovada. Jo, na tom budu asi nejlépe ze všech. Možná Amerika a Čína mi budou konkurovat, ale jinak nikdo nemá šanci. 19 až 80. Jo, Amerika mi konkuruje docela hodně dobře. A Čína bude asi nejlepší, že? 46 a 137 a ještě Indie. Ta je taky hodně na tom dobře. Jasně, proč ne? Budeme spolupracovat s Čínou třeba rovnou, ale Čínu bychom zase mohli zabrat teoreticky. Bych potřeboval loutku silnou. Tady to bych si ukradl. Tady, proč je tak velký, ježiši, já jsem chtěl jenom Mandžucko. Že bych si ukradl Mandžucko. Uvidíme. Uvidíme. Čína se mnou proti západu nepůjde samozřejmě jen tak. Tady trochu bude, takže zase budu muset být rychleji. Oni zatím nejsou totiž v NATO. Ale já myslím, že v 2006 vstoupili do NATO, že? Asi nejsem jistý, ale nějak tak by to mělo být. Nebudu nám už dávat peníze, moje peníze. A asi půjdem zase nainvestovat do něčeho. Co ta Brazílie, už bych chtěla moje peníze? Ne, tak ať si políbí. Půjdeme Sudán, ten je čerstvě po válce. Ten by potřeboval moje peníze určitě. No, ten neodmítne samozřejmě. Jen tam můžu zaplatit úplně novou ekonomiku. Jo, takhle, super. Takže Sudán teď bude mít novou ekonomiku, stop. Klasicky, co nejrychleji. Agresivně. Oni naštěstí nemají žádné jednotky. Mají nulovou armádu, to mi dává právě moji výhodu. To mě příliš nezajímá. Dobře, Litva kapitulovala. Nikdo nic netuší. Nejsou náhodou na tu tady. Teda to nebyla Litva, to bylo něco jiného, sakra. Jak se tam stál jmenu? Počkej, můžu dělat loutky? Můžu. Tak toho využijeme do budoucna. Teď si samozřejmě zaberu tady ten stát a ještě teda tohle sto. Potom by se mě hodilo to Bělorusko asi nejvíc. Ok, jdem na to a Finsko je v NATO? Ne, Finsko jenom v EU, nebo je i v NATO? Ne, Finsko jenom v EU. Cože tam dělají? Počkej, oni se trošku, oni se trošku, aha jo, zhoršují si vztahy se všema okolo.
Tak to samozřejmě gratuluju. To se vyplácí si zhoršit. Počkej, ale tady to musím trošku zefektivnit. Náš útok tady bude fungovat trošičku jinak totiž. Když jsem zapomněl na to, že tady je trošku více místa. A se podle toho musím teda zachovat. Teď se tak dívám, že to měl udělat opačně úplně. K sakru. Jo, a tady by měli teď přijít další posily, takže to bude v pohodě. Jo, bude to v pohodě, super. Tady máme nějaký další ty výzkumy. Něco vyberu. Jo, třeba tohle, to by nebylo špatné. A tady jinak máme všecko. A tohle to by taky nebylo špatné. No a já bych to tady teda asi ukončil. Tady to ukončíme. No a v příští epizodě se vrhneme na Litvu. A potom uvidíme, no, potom jako splníme jednu tu část, protože to jsme se v podstatě, v tu chvíli se v podstatě dostávám na konec a asi se zaměřím na Finsko. Napadneme Finsko a Švédsko, pokud nejsou na tu Švédové. Pokud nejsou, počkej, takhle to nepoznám, jestli jsou v NATO nebo ne, takže asi nejsou v NATO. Takže napadneme Švédsko potom. Ale ze Švédska už si, já nevím, jestli chci udělat ze Švédska loutku, nebo jak to chci podniknout. To bylo hodně důležitý, no, jak to budu chtít udělat, no. Teď to necháme bejt, já bych to tady teda ukončil, já se budu rád za sledování, budu rád každý like, odběr, komentář, no a u dalšího videa. Čus.